Ahoj, já vás vítám u dalšího FS19 production dílu. A dneska si ukážeme další sklizeň a budeme sklizeň Vojtěšku. Dneska jsem si najmul takový otelit, uvidíte během hraní. Tak, já se teda budu muset přehodit na ten žlutej. Protože ten jaksi mi nedělá řádky. Tak, už mi to dělá. Tak já se teda přehodím teďko na to Ačkovej. Je to takový můj pomocník, jak slyšíte, mám stažený upozornění, když kombajn má 80%. Tak, za chvilku budeme mít tohle sklizení, takže tady ten díl Vojtěšky bude jenom takový krátkej. Nevím prostě, jak to jinak udělat. Tak, když se teda popojete, ať si tady udělá klidně řádku. Tady to vypadá teda, že je sklizeň pořádná. Tak.
No a teď už nám zbývá jenom prodat všechny ty ceny, které tak kolik tam jsou čistá vysela. No a já teda vím, že to bylo trošku vyšší, to nedělám nic. Tak a to je z dnešního dílu všechno, a u dalšího production dílu zase ahoj.